Čau, očkaři, slyšeli jste někdy o tom, že existuje festivalová bota? No, hele, já ji třeba vezmu, zahodím takovouhle, ta voní takováhle festivalová bota. Ale ne, my máme trošku jinou a co to je, to se dozvíme, protože vlastně skupina Tata Boys a Baťa tak udělali dohromady tuhle festivalovou botu pro Colors of Ostrava. Tak. No a Fancy? Ano, Fancy udělala reportáž o tom a my se na ní teď podíváme, taky víme, o co jde. Já se právě nacházím na krásné akci na Baťa Festival Fever s podtitulem Pozor, obuj se na Colors of Ostrava. A asi už ti je teď jasný, že tady ty dva krásné brandy se spojily, no aby nás obuli na tenhle festiák, že jo? Jinak mají to v 6 variantách, 3 dámské varianty a 3 pánské varianty. Milí diváci televize Očko, stojím tady před obchodním domem Baťa, abych vám řekl, že jsem se takovou shodou náhod nachomejtnul k tomu, abych designoval boty pro letošní festival Colors of Ostrava. Toto je varianta zelená, všimněte si žlutého okroužku, který je z vnější strany, růžového okroužku, který je z vnitřní strany. Vznikly 3 páry pro pány a 3 páry pro dámy. A to je tak nějak všechno, tak se mějte krásně, ahoj. Říkám, jestli mi ty boty nechají, že jo? Ale podle mě, když z nich normálně odejdu ven a nebude nic pípat, tak si toho nikdo nevšimne, nikdo si toho nevšim. Vidíme se na Colors of Ostrava, protože tam má Baťa co? Svůj stánek. Fancy, děkujeme moc, děkujeme taky Tata Boy samozřejmě a Colors of Ostrava. Každopádně my za chviličku s Vláďou tady rozjedeme jednu takovou challenge, takže se určitě dívejte dál. No a teď dáme SMSku, ahoj, zahrajte Sebastiana, záchranný bod pro Nelu Horinovou, ahoj Simča, tady Tomáš.